A zdravíme lidi, to je druhý pár, protože pro mě jsme se trošku přerušili, něco nám vyrušilo a možná to tam bude v tom prvním dílu ještě jakože slyšet a já jsem mezi tím kousek dostavil, ale fakt jenom kousek. Už jsme se rozhodli, že asi nám to dělá v přesypacích hodinách. Ale ty to bude vypadat divně, ale... Jo, ale to je docela těžké na tu stavbu, jakože náročné. Jaj. Ale klidně to uděluje, mi to je jedno. Stejně bys dělal to na 3 party, tak jako... Ale, no, takže pyramidu základní mám nastavou. Tak jako... Je to vysoké 1, 2, 3, 4, 5. No, tak... Takže Potom si možná ukážeme výtah, který jste mohli udělat. A nevím, děláte se možná na Minecraft Box a tam Ježíš z Minecraft Boxu dělal single player let's play, dělal no ne, to není reklama. A on tam dělal automatický výtah. A já takový výtah bych chtěl vám ukázat, jak se dělá, pokud je neznáte. to neznám ani já, jako. No, je to jednoduché, stačí ti na to pár kulej, kyblík vody, cedulky, žebříčky. Někdo to bude vypadat dost epicky teda. No, jak To je musíš. pyramida, takzvaně epických rozměrů. To já na konci to se snažím. No, stejně jako s tou chaldou. No, hlavně, že jsem tam chtěl dodělat tu kakibutku a tady mě otravil nějaká moucha. No, dobrý nápad, v příštím díle se bude stát kakibudka. No, dobré teda. A hlavně si nesmím rozcvicovat orče. Prostě ty velké plyny, které tam musel dopadnout zrovna nejlépe. Když já udělám takovou provizorní, i když další stavbu potom ještě budu stavit já, protože kakibudka to máš, postavíš 3 bloky, dveře a máš to, jo, takže Propador dolů. Ježíš, já to úplně neumím. potom Končím Minecraftem. Ale tak děláme to na notebooku. jo. Bude to vypadat jak moje věc, kterou jsem dneska ráno vyplivil do záchodu. Jako něco napadlo. To, že smrdíš? A víš, jako, to bych se nebál. No. No, tak jsem nějak... Mě by zajímalo, co to stavíš. tak já jsem... Ty jsi naučil lítat. Dobře. Ty vole, naučil stavit, když jsi stavit. Ne, pyramidu. To by nikdo tak dobře, jako já nevím. Ty vole, ale jako někdo už by to měl dávno 3 pyramidy dostaveny. No tak jo, za to já to dělám tak a má navíc ten tvůj Big Man slavný, který tady se k tomu Big Manu nějak moc ani nepodobal, který dělal asi hodinu. A ne. No tak 3/4 hodiny, tyjo, 15. Jo, ale tohle taky není pyramida. Ne, to je pyramida, ale ve stavu, teda ve stylu 3/4 hodiny. Jdou. Jinak to hrajeme na verzi 1.2.5. Jo, že to v klidu. No, když už jsme chtěli předvádět ty mody, tak ten mám ještě jeden nový mod. Jo, X-Ray, vole, to zná každý. Jo. Ano, tam je dungeon. Udělej. Poledne to. Jaký to je dungeon? Jdeme zpět do dungeonu. Zombiácký. Jdeme zpět do dungeonu. No, vypni X-Ray. Skeletons. Jo. Nech to tady. Disk. Kedný. No, já jsem přerušen. Já jakože skoro všichni říkají, že diamanty se nachází ve velké hloubce. Víte, co zajímavé, vykopl jsem asi 7 kostek bez X-ray, jo? V survivalu jsem doloval, kopl jsem asi 10 nebo 7 kostek pod zem a našel jsem dia. 4. A já bych chtěl vždycky aspoň jakože 5, protože bych si potom dělal enchanting table. No. No tak ještě tam patro, pak jenom zazdíme a už to bude hotové. Jo, ale my musíme končit, protože my máme 4 minuty, takže... No, takže čaute. Takže čaute.